gangsterům na stopy. Tak, děti, poprosím Svíty a Nero, ať rozdají papíry A4 a napíšeme si tu písemku. Ano, paní učitelko. Takže budu diktovat. Zítra pojedeme k doktorce na prohlídku. Hned poté půjdeme do divadla. Na tento výlet, jestli se to tak dá nazvat, půjdeme, to jestli pak se to tam dá nazvat, to tam nepíšte. Pojedeme s vedlejší třídou. Jsou na to ještě nějaké dotazy? Já myslím, že ne. Já. Ano? No. Jsi? No a na ten výlet nebo jestli se to tak dá nazvat, to pojedeme doopravdy, nebo je to jenom ten diktát? Doopravdy. Už na to nejsou žádné dotazy. Tak já myslím, že už máme volno, ne? Tak nashledanou. Naschle. Hej, náš klub. Náš klub máme sraz u Pandíček. Ty nám přichystají hostinu, jo? Jo, dobře. Tak jo. Pandíčky šly domů dříve, aby stihli nachystat svým hostům hostí. Přichystali suši, sušenky a tak dále. Když děti odešly nějaké domů, co bydlí blízko, rozhodli se protivníci. Hele, budeme sledovat. Jo, dobrý nápad. Jdem, pojďte. Poslechneme je, o čem se baví. Jo. Potom nám to řeknete, ne? Jo. A vy se schovejte na nádraží. No jo, tak jdem. Za chvíli přišli do klubovny. Už jsme tu, tak se nejste. Potom se budeme bavit o důležitých věcích. Jsou to ti dva. Jo, tak až potom, no. Až odjedou. Jo, dobře. A to je super, že zítra jdem do toho divadla. Jo, to je super. Tak jo.
autobus, takže už nejdu. Tak jdem, kluci, kluku.